Takže nazdárek, tady je Davidek 12 a já vás vítám u tohle mírně speciálního videa. Nedívejte se, jestli nepoznáváte tady ten kryt, protože to není ten můj, který natáčím, to je můj. Tady jsem si vytvořil speciálně pro tohle video. A tady to video bude o otevírání beden. Ano. Nebojte se, tady těch 5 není jediných, já mám ještě jeden set, kde má další 4, takže celkem to bude 9 beden. A doufám, že vám to tady bude stačit. Já už řekl, že můžeme jít na to. Přesuneme? Tak, co máme? Stimpek. OK. Prozatím dobrý. A legendárka. Aha. Je. Zápěk, lejpej se. Jo? To se bude hodit. Další. Aha, to není moc dobrý. Strength plus 4. OK. Tak, dál tu máme. Peníze. 500, dobře. Jídlo, no, OK. Chunk, vůbec. Outfit, OK. Peníze, OK. Tak, otevřeme si další. Peníze, OK. Stimpek, ale legendárka. Aha, chunk, k ničemu. K ničemu, k ničemu to vždycky není. K něčemu je. Ale já, než se dostanu tak k něm legendárka, bude mám úplně k ničemu. 123, OK. Je to jasný píškou. Tak, co to máme dál. Poslední byl tady ten svět. Peníze, OK. Dobře, to všechno máme. Aspoň podobný. Jídlo, aha. To je k ničemu. Pro mě. Hardware shotgun. OK. Tak. Teď já vám to tady střihnu a uvidíme se u dalšího světa. Tak jsem tu a můžeme pokračovat. Teď mám jenom 4 bedny a doufám, že budu ještě úspěšnější. Ach jo. Už mám. Peníze, OK. A legendárka. To se k ničemu. Další peníze. Fajn. Teď bylo teda trochu k ničemu. Tak, další 4 karty. OK. K ničemu. Dvě, dobrý. Tak to byla, taková. OK. Kyňo, skoro k ničemu. A peníze. Máme tady poslední, tady z toho světa a možná i poslední tady z toho dílu. Tak. K ničemu. Třeba 4, OK. To už se k ničemu. A peníze. Tak. Já to ještě zkusím kouknout, jestli nemám ještě někde něco. A ještě za chvilku uvidíme. Mám zase střihnu. 3, 2, 1, 3. A já bych to tady s vámi končil. Ano, vy se určitě říkáte, ale Davidku, to je náš veselý svět. Já vím, já jsem koukal, jestli náhodou tady nemáme žádný bedny. Zjistil jsem, že ne. No, dobře. A čau.